levý obránce Vasovský z Varderu Skopje. Spolupráce Poborského s Galáskem, Galáskova levačka. Tady bude Karel Poborský, dobře to udělal. Gól! Vratislav Lokvenc! Je to tam. Vynikající, 1-0. Dokonce žádné hrací doby. Perfektní centrál z Karla Poborského to trefil a vrátil Lokvenc do protisměru vlastně Volmana. Karel Poborský skutečně perfektně našel Vratislava Lokvence. Projevila se ta jeho vynikající kopací technika. Kdy připravuje šance, je tady druhý gól. Perfektní. Perfektní. Je vidět, že Makedonci vlastně otevřeli zase hru a už nebrání v 9. První gol, teďka Marián Kulovský si perfektně naběhl. Zacentroval skvěle a Jan Koller teď neměl vůbec žádný problém a oslavil tak.